P16 APZ. Jedná se o hydraulický lis, který se vyznačuje umístěním lisovací hlavy a hydraulického čerpadla na samostatných základnách. Spojení těchto dvou prvků pomocí pružné hadice umožňuje práci i v tak náročných podmínkách, jako jsou práce ve výškách nebo v úzkých prostorách. Firma Tubes International jako autorizovaný zástupce značky Finpower poskytuje komplexní služby orientované na potřeby zákazníka. Od přijetí poptávky přes proces školení až po kompletní záruční a pozáruční servis. V naší nabídce najdete 8 sad čelistí, které umožňují dosažení průměru zalisování v rozsahu od 10 do 45 mm a také specializované čelisti pro klimatizace. Na objednávku nabízíme možnost výroby nestandardních kovových čelistí pomocí 3D tisku. Jsou ideální pro specifické aplikace, jako je lisování kovových lan. Nízká hmotnost lisu umožňuje snadnou přepravu na jakékoliv místo. Je ideální pro provádění oprav v terénu, aniž by bylo nutné demontovat hadici ze stroje. Ačkoliv je název lisu P16 APZ vlastní značkou společnosti Lilbaka z Finska, často se objevuje na neoriginálních strojích. Proto, abyste si zajistili nejvyšší kvalitu a dlouhou životnost, plynoucí z více než 5 desetiletí výrobních zkušeností, stojí za to se ujistit, že kupujete originální lis Finpower. Každý originálně vyrobený stroj je vybaven identifikačním štítkem s výrobním číslem, rokem výroby a názvem výrobce Lilbaka, což je zárukou pravosti produktu Finpower. Lis je vhodný pro lisování hydraulických hadic s vnitřním průměrem do jednoho palce. A díky pneumatickému pohonu čerpadla je možné jeho použití bez zbytečné fyzické námahy. Náš sortiment zahrnuje nejen lisy nebo čelisti, ale také hadice, potřebné koncovky a trny pro kontrolu zúžení. Spolu s lisem dodáváme kompletní dokumentaci, která obsahuje podrobný návod k použití, záruční list a prohlášení o shodě CE. Vyzýváme vás k zasílání dotazů prostřednictvím kontaktního formuláře nebo k přímému kontaktu s jednou z našich poboček, kde vám náš vyškolený personál rád poskytne odborné poradenství při výběru vhodného lisu. Děkujeme za pozornost a těšíme se na viděnou v dalším videu.